Prožíval jsem ve dnech velkého vlastizrádného procesu trpké dny. Vždyť se zde jednalo též o mého syna, o syna Karla, jehož jsem tak, jako ostatní jeho sourozence, svoje dítky, vychoval v lásce k pracujícímu lidu, v nenávisti proti všem vykořisťovatelům v třídním boji, proti celé kapitalistické společnosti. Milá Jiřina, z tvých dopisů přímo dýše veliká mateřská láska k svým dítkám. Žij se do mého postavení, tak, jako ty miluješ svoje dítky, tak i já miluji všechny moje dítky a přece, když se zpronevěří svým sourozencům, své rodině, své rodné straně, pracujícím lidu, z něhož vyšli, musím je odsuzovat a nenávidět. Vzpomínám na dobu, jak jsem všechny svoje dítky vychovávala v lásce k pracujícímu lidu, třídní nenávisti všech lididuchů a k celé kapitalistické společnosti. Všechny dítky řídily se dle mojí rady a mých činů. Všechny se zařadily do řad třídních bojovníků s plným nadšením a hlubokým třídním přesvědčením. Šly do boje v prvních řadách i za ztrátu svobody, za pobyt ve vězení. Byl jsem na svoje dítky hrdý, tak jako jsem byl hrdý na všechny členy získané do naší komunistické strany Československa, kteří se nenechali odradit ani za cenu ztráty zaměstnání, ani žalářování v době té exekuce. Šli pevně za semknutí pod rudým praporem svojí rodné straně do boje za vítězství. Přišel jsem s Osvětimi do koncentračního tábora v Buchenwaldu, tak tam přišli vězni mé se Sachsenhausen, kde byl Karel vězni. Ptal jsem se, jak se chová a co dělá. Bez rozdílu všichni prohlašovali, Karel je výborný muž, my jsme si ho zvolili za stolového. To je důvěrníkem u stolu, kde se jedlo okolo 20 vězňů. Na to jsem Karlovi napsal lístek a dostal se mi odpověď od něho, že se statečně chová. Rovněž dopisy děkovací a ústní vyslovení studentů, kteří byli vězni v Sachsenhausenu, svědčí o tom, že jim Karel zachránil život. Tyto dopisy má Jarka uschované. To byl pořád můj Karel, můj spolubojník. Po 6 letech navrátil se Karel zpět. Já jsem přežil káznici a koncentrační tábory po dobu další 4 roku. Radostně jsme se uvítali při shledání. Na to byl Karel volán ke Slánskému, kde mu byla nabízena důležitá funkce. Karel měl možnost KSČ, jak má postupovat. Karel měl k Slánskému důvěru a znal také moje stanovisko, že Slánského nenávidím. Proto rozhodoval sám o sobě. Zapadl do Peleše lotrů a neměl odvahu tyto lotry odhalit, i když už ho měli v pasti. Nikdy není pozdě zničit lotry i za cenu svého života.
Ten Karel, mluvící tak úctyhodně a přímo s fanatickou zbožností, miloval soudruha předsedu strany a prezidenta Republiky Československé, v rozhodujícím okamžiku zklamal. Nešel k tomu, jehož tak miloval a neprozradil Lotrovskou bandu. Zde zklamal jako komunista, zradil stranu, zradil rodinu, zradil rodnou stranu, pro níž tolik vytrpěl, zradil pracující lid, zradil i ve své lásce milovaného soudruha Klementa Gottwalda, i velikého vůdce všeho pracujícího lidu J.V. Stalina. Tím okamžikem přestal být mým synem. Ztratil jsem syna. Není ho více. Píši ti to všechno tak, jak jsem vše prožíval. 60 roků bojů, které jsem od svých 19 let prošel v boji za vítězství dělnické třídy, nevěnoval jsem pro zrádce, nýbrž pro pracující lid a každý, kdo by chtěl ničit vymoženosti pracujícího lidu a výstavbu socialismu, je s naším nepřítelem a musí být zničen. Takový Lotr Slánský, vrah tvého otce, šel přes mrtvoli. Končil na oprávce. Milá Jiřino, prosím, napiš brzy. Přeji tobě i pravnoučatům mnoho zdraví a pevnost přesvědčení, že dělnická třída si svoje vítězství udrží za všech okolností. Zaslal jsem ti dopise Cvikova a k učtení 6 knížek. Tajemství hlubin, lidé z ocele a tak dál. Nezdělila jsi, zda si to dostala. Pozdravuji i Lojzinu, aby všechno, co se stalo, brala vážně a odhodlaně. Rodina Karlova vše s pevnou vůlí, že nemá na tom vinu, snáší odhodlaně. Těším se, že sám brzy se osobně uvidíme. Váš dědeček i pradědeček Martin Švár, Horňátecká 7, Praha 8, Kobylisy.